Svět moří a oceánů láká lidi od nepaměti. V Techmánii se představuje prostřednictvím expozice Pod hladinou. Jejím autorem je estonské Science Center AHA a seznámíte se tu s mořskou a námořní tematikou. Například s největšími vodními víry, s lodním šroubem, s fungováním zdymadel nebo se záhadami Bermudského trojúhelníku. Zjistíte, co se stane s lodí, pod níž vodu obohatí velké množství vzduchových bublinek. Zkusíte si vytvořit reliéf krajiny a uvidíte, jak z kopců stéká voda do údolí. Nebo jak se mění příboj v závislosti na tvaru pobřeží, případně si můžete ověřit námořnickou legendu o hrozivosti deváté vlny. A podaří se vám vyzvednout k hladině potopenou loď? Najdete s pomocí robota předměty na mořském dně? Zvládnete únik z potápějícího se Titaniku? A nakonec se můžete ocitnout doopravdy pod hladinou. Expozice Pod hladinou nabízí 14 interaktivních exponátů, které jsou umístěné v 8 námořních kontejnerech a je určena návštěvníkům všech věkových kategorií.